Dobrý den, vítám vás u našeho pořadu Blesk Podcast, kterým vás provází Jiří Marek a hnedka na začátek vás opět poprosím, pokud jste s námi spokojení, tak se nestyďte, nebojte se a zaklikněte ve svých podcastových aplikacích sledovat nebo odebírat. A nyní k dnešnímu tématu budeme se bavit o továrnách, o dělnicích, o chudobě a jak to v současném Česku vypadá. A se mnou toto téma rozebere paní docentka Kateřina Nedbálková z Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Dobrý den. Dobrý den. Paní docentko, vy jste se dostala do továrny Bati, která je vlastně jediná továrna Bati v Česku, která tady zůstala v Dolních Němčicích. Němčicích. Jak jste se dostal do té továrny a proč jste si vybral zrovna poslední továrnu Bati na Zlínsku? Není to jenom poslední továrna Baťa v Česku, ale v Evropě. Mm-hmm. Poslední továrna Baťa a já jsem, ta vazba moje k té továrně nebo k továrně na boty je osobní z části, že moje babička pracovala jako šička v továrně na boty ve Zlíně a můj děda byl řidič taky ve Svitu. Moje rodina je původem ze Zlínska, tak to byla část cesty mm-hmm. k tomu. A pak, když jsem se začala zajímat o dělnictví, tak vlastně v rámci jednoho kurzu jeden vyučující organizoval výjezd do Zlína, taky do té továrny v Dolním Němčí, která vlastně, když jsem tam byla, se mi zdála dobrá velikostí, že to není moc velká továrna, ani moc malá. Co to znamená teda velikostí? Kolik tam pracuje lidí? Když jsem tam byla poprvé, tak tam bylo 140 zaměstnanců mm-hmm. a možná to není nejlepší příměr, ale na začátku mě taky to prostředí připomnělo moje první výzkumné prostředí, což bylo vězení, malá věznice, která byla vlastně dost dobrý výzkumný prostor tím, že má nějaký jasný hranice, člověk ví, kdy je v té instituci a kdy v ní není a má to nějaké svoje pravidla a ta továrna, byť je od vězení hodně odlišná, tak vlastně má, je to taky formální instituce, organizace. Mm-hmm. Jak bylo složité, že vás vlastně vpustili do té továrny, že jste tam mohla takhle krátkodobě pracovat a zároveň dělat ten výzkum, povídat si se zaměstnanci? Si myslím, že to mohlo být o moc složitější, ale že jsem měla v tom procesu štěstí a narazila jsem na vstřícnou a osvícenou ředitelku, která v tom neviděla žádné ohrožení a připadla jí to zajímavý a dovolila ten můj vstup. A tím to bylo dost zrychlený a ulehčený, ta moje účast. Co jste tam dělala za práci? Já jsem tam jako od začátku, ta moje myšlenka byla taková, že nejde tam být v roli pozorovatele někoho, kdo tam zvenku tak bude chodit a říkat, tak co vy tady děláte za práci a co děláte vy a jaký to pro vás je, ale že musím nějak prostě fyzicky tam být a účastnit se toho dění. To znamená nějak pomáhat a to jsem si nebyla jistá na začátku, jestli to budu umět, jako co to bude. A ta ředitelka hned mě napsala, že šněrovat boty umíme všichni, že to bude, co budu dělat aspoň na začátku, takže jsem vždycky se nahlásila v 6 hodin ráno mistrové, která mě přiřadila na nějakou pozici, nejčastěji k tomu šněrování bot, nebo kde zrovna bylo potřeba a tam jsem jako většinou plně, to znamená 8 hodin nebo víc, když byly přes časy, pracovala s těma lidma. Já jsem zapomněl jednu důležitou věc, omlouvám se vám za to, vy jste o tom napsala knihu Tichá dřina, dělnictví a třída v továrně Baťa, důležité zmínit, kde vlastně popisujete tu svoji zkušenost. Jaké to pro vás bylo, když jste od katedry sociologie se najednou dostala do továrny, kde jste musela opravdu tvrdě makat? Byla to změna, byl to rozdíl, ale nebylo to zas něco, co bych úplně neznala, protože jako asi všichni v mládí jsme prošli různými brigádami na poště, v třídírně, jako balíků nebo dopisů, a takže manuální práce není něco, co si vůbec nedovedu představit, ale samozřejmě, že to byl jako výrazný rozdíl oproti té práci, kterou dělám a že jsem po tom prvním týdnu jako pociťovala velkou fyzickou únavu, ale zároveň taky úlevu, že vím, kdy ta práce začíná přesně a kdy končí, že ve 3 je konec a můžu jít zpátky do toho penzionu, můžu hned usnout, když se mi chce spát, můžu pak si dělat terénní poznámky, že má ta práce úplně jasný hranice, ale bylo to provázené jako různou bolestí těla, únavou, což není překvapivý. Nekoukali tam na vás trošku jako na mimozemštěna, vzhledem k tomu, že jste přišla z té akademické sféry, neměla jste takové zkušenosti jako oni, určitě vy jako socioložka to víte nejlépe, jste byla z jiné sociální vrstvy, tak jak vás přijali?
myslím, že ta jinakost byla určitě patrná a byla mi dávána najevo v tom, že se mnou nechtěli třeba ty lidi moc mluvit. Když jsem si chtěla domlouvat výzkumný rozhovor, tak řekli, že to se jim do toho nechce, neví, co si představit pod výzkumem, nemluví dost odborně, nepracují tam dost dlouho a vlastně trvalo, než jako jsem si získala nějakou důvěru toho, že mě tam viděli opakovaně, že šlo mluvit při práci a ne domlouvat jenom rozhovory po práci, tak pak ke mně měli některý lidi důvěru, někteří neměli pořád a odmítali mě až do konce, ale tady tím společným bytím, pracováním a děláním se to stalo nějakým způsobem jako normální, ta moje přítomnost. Proč vás odmítali? Proč se vámi nechtěli udělat ten rozhovor? Podle mě hlavně proto, že si nedovedli představit, co to znamená sociologický výzkum, čemu se nejde divit, a vybavuju si konkrétní situaci jedné mladé ženy, která se mnou nechtěla mluvit, ale její starší kolegyně, která sama se mnou nechtěla mluvit, tak poňoukala tady tu mladší, aby se mnou mluvila, a ona na to dala, řekla, že se mnou půjde po práci na pivo, a když jsme ten rozhovor dělali, tak ona v průběhu řekla, jestli se může teď na něco zeptat, jestli ten výzkumný rozhovor to už je, nebo to bude. Řekla, to už je, to už máme za sebou skoro, a bylo vidět, že to pro ní je úleva, že to je teda fakt tady toto, jako normální povídání o tom, co dělám, co se mě na té práci líbí a nelíbí. Takže ta nedůvěra byla spojená s tím, že neví, co je výzkum, a možná taky tam fungovala taková jako polarita trochu jako my obyčejní lidi nebo my lidi z malého města a pak Pražáci, pantáté z Prahy, vysokoškoláci, k čemu já jsem byla jako samou sebou přiřazená. Kolik dělníků se vám teda nakonec podařilo získat pro ten váš výzkum, a měla jste tam také někoho jiného z té firmy, s ním jste mluvila? Ty počty, to teď nevím, jestli si přesně vzpomenu. Jestli jsem mluvila třeba se 30, ale ten výzkum jako pro mě byl důležitý, že nespočívá jenom v těch rozhovorech, který si domluvím při práci, po práci nebo před prací, ale je založený na pozorování těch lidí u práce, kde oni říkají různé věci taky o té práci, reagují na sebe navzájem. Já vidím, jak to prostředí je schátralý, cítím, jak to tam voní nebo ne. To bylo důležitou součástí toho výzkumu. Teď jsem trošku... A jestli jste mluvila s někým také jiným, z vyššího managementu? Mluvila jsem s tou ředitelkou několikrát, ředitelkou té továrny. A pak, to jsem původně neplánovala, ale pak se mě to zdálo funkční, ještě s jedním konzultantem, zahraničním Italem, který tam byl v té továrně nastálo přiřazen, a s generálním ředitelem společnosti Baťa pro střední Evropu. Ten důvod, proč se zrovna ptám na ten management a na ty dělníky, je to, jak oni vnímají sami sebe dělníci v současnosti, ale zároveň jak je vnímá ten management, jak se to pozorování toho, co se uvnitř té továrny děje, liší. Tak jestli to dokážete popsat? Ty dělníci nebo lidi v továrně sami o sobě neměli problém mluvit jako o dělnicích, a byla to popisná kategorie, která vyjadřuje to, co dělají. Jo? Oni jsou dělníci, někdo je pantáta z Prahy, někdo je člověk z kanceláře, někdo je vysokoškolák. S tím oni neměli problém se nějak identifikovat. Ale bylo zajímavé, ta ředitelka taky používala tu kategorii tak popisně, a vlastně v mnoha ohledech bylo vidět, že na těch dělnicích jí hodně záleží. Zajímavá byla jinak z toho pohledu toho managementu, že na mě udělala velký dojem formulace toho generálního ředitele Baťa pro střední Evropu, který řekl, že továrna to je kouzlo. To je místo, kde se z ničeho stane něco, co můžeme používat v každodenním životě. V tom mě připadal úplný rozpor vůči tomu, jak to vidí ty dělníci. Pro ty to žádný kouzlo není. Pro ty je to konkrétní práce, která má svoje specifické jména, že někdo drásá, šaluje, štrobluje. Přesně vědí, co dělají, kde to v tom procesu stojí, není to pro ně žádný kouzlo, ale pro ten management to takhle může být, protože do toho moc nevidí. Mají pocit taky takový smířlivý, ten management má pocit, že ti dělníci docela jsou na tom dobře, jsou tam asi spokojení, kdyby nebyli spokojení, tak odejdou, což z té pozice dělníku se jeví jinak. Dříve se u dělníků za minulého režimu často používalo slovo hrdost, že to je nějaká jako
hlavní lid, hlavní nosnost toho režimu, když to řeknu takhle hloupě. A dneska se k dělníkům nejčastěji přiřazuje asi slovo chudoba, nebo možná nějaký jako okraj společnosti. Tak jak vy to vnímáte, jak to vnímali oni? Jsou ještě stále hrdí na to, čím jsou? A můžeme je takhle zaškatulkovat jako okraj společnosti nebo chudoba? Ta hrdost tam určitě zůstává. Je to hrdost na tu tvrdou práci, konkrétní práci, která má nějaký výsledek a je nespochybnitelný, že to má nějakou hodnotu. V tom existují různý knihy, které jedna z nich se jmenuje například v českém překladu Práce na hovno, která ukazuje, že mnoho lidí dělá práce, o jejich smyslu pochybuje a nenachází v ní žádný uspokojení, ale i mají pocit, že to nedává žádný smysl. Což myslím si, že tady u těch manuálních profesí tohohle typu může být důležitý, že to nejde o tom říct. Oni vidí, že vyrábí botu, která se prodává v konkrétním obchodě, lidi kupují, ta značka nějak funguje a to je pro ně důležitý. Je to hrdost na to, že tu fyzickou práci namáhavou zvládnou, ustojí těch 8 hodin nebo víc v tom pracovním procesu. Tak s tím je spojená hrdost, ale zároveň jak byste to spojil s tou chudobou, to je určitě asi taky na místě, protože to bylo sice citlivý téma v té továrně plat, kolik ty lidi vydělávají. Oni nechtěli o tom mluvit, asi nesměli o tom mluvit. To je, mám pocit, taková obecná politika, že máme za to, že to je citlivý téma, o penězích se nemluví, na to se nikoho neptáme, sami o tom neříkáme. Ale myslím si, že můžu říct, že hodně lidí v té továrně, hodně žen, tam byla většina žen, kteří dělali tu nejméně kvalifikovanou práci, vydělávali minimální mzdu, což znamená v té době, kdy jsem dělala ten výzkum 15 200, teď se to zvedlo na 16 200 a to a mně připadá, že je hrozně málo. Kdyby nebydleli v domech, který vlastní, který zdědili na malém městě, tak asi z toho není možný žít, z toho není možný platit ani nájem. A to, ty lidi jako vnímali, že ten plat je nízký, nadávali na to tak po svým, ale zároveň tam panovala ve vztahu k tomu platu nějaká smířenost. Prostě tak to je, s tím se nedá nic dělat. Aspoň má ta práce nějaký výhody, že je to práce jenom na jednu směnu, je to práce v obci, ve které bydlím, to znamená 3 minuty pěšky jdu do práce a neprojedu, a nemusím jezdit autobusem, nemusím jezdit autem. To hledáte jenom pozitiva, to je od vás hezké. No, tak to nízkém platu. Co odbory? Řeší to? Mají u nich ještě nějaké zastání vůbec? Odbory v té továrně jsou a poprvé jsem o nich slyšela, když ředitelka řekla, že u nás máme hodné odbory, že nějak zásadně nebojují, my se vždycky domluvíme. To mě připadlo zajímavý a podezřelý trošku, protože z podstaty jako odbory by mohli chtít bojovat, ale zároveň rozumím tomu, že když to je v malém podniku, kde jsou lidi, kteří se znají a chtějí spolu nějak dobře vycházet, že může být racionální pro to vedení odborů ze strany těch dělníků spíš se domluvit. Tím pádem v těch odborech, když jsem tam byla na začátku, tak tam bylo docela málo lidí, a to znamená třeba 10% nebo 20% možná. A když jsem odcházela, tak jich tam bylo 50%. To se zvedlo, ale určitě spoustu lidí měla pocit, že ty odbory nedělají nic moc. Jedna paní mě řekla, že dostanou od nich lidi vždycky na Vánoce kolekci jednou za rok. To prostě není nic. Ale určitě do agendy odborů by spadalo to, že by mohli lobovat za zvýšení mest, ale to je, na co ukazují třeba odbory v tom celostátním měřítku, že problém je v tom, že u nás v 90. letech byly ty mzdové hladiny nastaveny hrozně nízko a od té doby se to zvyšuje o pár procent. Ale tady by byla potřeba jako radikálnější nějaká změna, protože je problém, nebo je to rozdíl, že minimální mzda u nás je výrazně nižší než v jiných zemích Evropské unie. A průměrný plat taky je nižší a přitom je zajímavý, že ceny, ale bytů, nájmů, všeho, co člověk potřebuje, oblečení, potravin, jsou vyšší než v západních zemích třeba. Jmenoval jsem nějaké kategorie a předsudky, do nichž vlastně dělníky my dáváme, ale jaké oni mají vnímání nás nebo lidí, kteří žijí takhle ve velkoměstech nebo mají vysokoškolské tituly? Můžete uvést třeba nějaký příklad, s čím vy jste se setkala? Těžko se mi dává jako nějaký komplexní obraz toho, tak začnu tím příkladem. A to by byl třeba ten, že jedna paní
mě představila své kamarádce v té továrně tím, že Katka chodí do práce jako do holubníku. Mm-hmm. To znamená, ale ona to řekla s úsměvem, jakoby hezky, ale to pro ně byl výrazný rozdíl, že oni mají pracovní dobu výrazně přesně sešněrovanou, pauza je jasná, že je 10 minut a pak 20 minut na oběd, kdežto já nemám takhle přesnou pracovní dobu. Každý den, když jsem na obědě hodinu nebo hodinu a půl, tak mě nikdo za to nepokárá, můžu to udělat. To pro ně byl výrazný rozdíl. Jedna paní mě řekla například taky, že ona by nedala nikdy 100 za kávu, jako to dělají lidi z města. Jsem teď byla na kávu před tím naším setkáním tady naproti a skutečně jsem zaplatila za kávu s vodou 120 korun. To by přišlo té paní pobuřující, což chápu úplně, když člověk vydělává 15 200 a řekla, že ty peníze radši vrazí do domu, což hezky odráží to, že jestli je moje práce dřina, tak pečlivě rozvažuju, za co ty peníze, které dřinou vydělám, utratím. Nenarvu to jenom tak do kávy, ale investuju to do baráku. Setkal jste se tam také se zadluženými lidmi, poněvadž to je velké téma. V Česku máme skoro už 18% zadlužených lidí. To věřím úplně, že je velký téma, ale myslím si, že ten specifický kontext toho malého města a lidí, kteří většinou vlastnili ty domy, ve kterých bydleli, tak tam to nebylo výrazný téma tohle. Mm-hmm. Ve vaší knize se také píše o tom, už jste to zmiňovala, že je to vlastně poslední továrna Bati v Evropě, jinak je ta výroba přesunutá na východ do Asie. Tak vnímají sami ti dělníci nějakou hrozbu, že by o tu práci mohli přijít, že jsou pro Baťu příliš drazí? Vysvětloval třeba vám i management, proč tady nechává tu továrnu? Vysvětlovala to spíš ta ředitelka a že si to vedení je moc dobře vědomo toho, že sice pragmaticky možná pro ně by bylo klidně dobrý tu továrnu zrušit a přesunout to všechno buď do Asie nebo Afriky, kde jsou taky ty továrny. Ale pro ně je výhodný na té symbolické rovině držet továrnu v Česku, protože jim umožňuje odkazovat k tomu původu Bati, k tomu českému původu té značky. A to je pro ně nějak důležitý. A je to důležitý taky pro jiný zákazníky, to pro mě byla zajímavá a překvapivá věc, že u Bati se nevyrábí boty jenom pro Baťu, ale nechají si tam šít boty i jiný firmy, který pak, jako jiný značky, který potom se chtějí ho nosit tím, že jsou bota vyrobená v Česku, protože to začínají lidi čím dál víc poptávat. Čili pro ně jako důležitý tuhle linku držet a byť můžou argumentovat tím, že ta práce vlastně je drahá a někdy funguje jako, že fungují poddodávky například z Albánie, že Baťa v dolním Němčí není schopný vyrobit tolik svršků bot. Svršek je ta bota bez podrážky, ta prostě část kůže sešitá dohromady a to oni nejsou schopni vyrobit dostatečný počet a dodávají si ty boty z Albánie například. A když tady ty svršky přijdou, tak ty lidi tam mluví o tom, že to není tak kvalitně udělané, jako kdyby to udělalo se u nich. Je to horší práce. Čili ty lidi se poměřují kvalitou a mají pocit, že dělají lepší práci, ale z pohledu toho vedení ekonomicky se zdá lepší vyrábět tu botu v Africe nebo v Asii, ale zároveň taky chtějí trošku si udržet pověst české firmy, takže to tak jako žonglujou mezi tím. Tak to balancují. A nosí třeba ti zaměstnanci sami boty Baťa, nebo to vnímají jako něco drahého, luxusního? Dobrá otázka. Jako oni nosí trička Baťa na práci a boty Baťa si myslím, že trošku nosí, protože na to mají nějaký slevy, že dostanou, to nevím přesně jak, zapsala jsem si to někam, ale nejsem schopná teď to reprodukovat, ale mají taky v té továrně prodejnu, kde se prodávají kazové boty, které nejsou kazové moc, ale jsou hodně zlevněny. Tam já jsem si třeba taky boty koupila, to oni využívají taky, to se otevře před pracovní dobou v 6, tenhle obchod a tam vždycky někdo byl, že to pro ně nějak zajímavý je, ale jinak myslím, že to prostě může být dost drahý koupit boty za 2000. A je pro ně osobně důležité, že pracují pro Baťu, že to je vlastně takto tradiční český výrobce? Nezdálo se mi moc. Ten Baťa tam figuroval v jejich různých mluveních, například tak, že jsem několikrát slyšela u té práce výraz Baťa by se v hrobě obracel, kdyby to tady viděl, jak to je teď. Kdyby viděl,
jak se to dělá, jak je v tom chaos, jak prostě není dodaný včas materiál a oni jsou zbrždění a nemůžou pracovat, pak se to musí dohánět o víkendech. Byla to spíš taková nostalgie, jako že to někdy byla dobrá firma a teď prostě je to takový. Jako. Mm-hmm. A předává se u nich také ta práce generačně, že tam předtím pracoval jejich tatínek, dědeček a podobně? Někdy jo, a bylo pro mě překvapivý vidět vlastně, že tam bylo hodně různých rodinných příslušníků dohromady, že tam byla maminka s dcerou, a někdo, koho tchýně tam taky pracovala, že tam jako byly tak celý rodiny, protože pro ty lidi hodně fungovalo jako důležitý mít práci blízko místa bydliště. Když jste teda takto hluboce ponořená do celé té problematiky, napadá vás, jak by se dělníkům mohlo lépe pomoci, co by třeba česká vláda mohla udělat, co by média mohly udělat pro to, aby se měli lépe? Jako vůbec o tom tématu mluvit, si myslím, na různých rovinách, že když se podíváme i na sociologii, tak ta se příliš o dělníky nezajímá. Když jsem hledala jiný výzkumy k tomu, tak vlastně jsem našla ten počin Saši Úlové nebo Apoleny Rychlíkové jako novinářek, ale sociologové příliš se o to téma nezajímají. To jsem se snažila tím svým počinem nějak změnit. Vy jste jako správně nadnesl ty politiky, který je zajímavý, jak se k tohoto tématu zhošťují, že není nějaká strana, která by vyloženě to měla jako program, hájíme práva dělníků. Protože je to takový jako citlivý slovo a vlastně jediná strana, která to má v názvu, je Dělnická strana sociální spravedlnosti, což je okrajová pravicová strana, které asi to nechceme, aby verbovala spoustu lidí. A pak ty ostatní strany s tím spíš pracují jako hájíme práva obyčejných lidí. A to by byla strategie Babiše třeba, ale to je potřeba taky číst, jako že to je spíš nějaký jako retorický fígl, že to není, to je deklarovaná snaha, která s realitou mnohdy nemá jako vůbec nic společného. Obyčejní lidi, to vlastně vy jste také říkala, že oni se sami takto označují, je to tak? No, nebo lidi jako my. Obyčejní dělníci, klidně. No. Označují a proto možná vlastně na tady ty populistické hlasy někdy slyší taky, ale bylo zajímavé, jak se k té politice vztahovali, že jak jsem řekla, prvé jako nechtěli moc mluvit o platu, tak politika bylo druhý citlivý téma, se kterým moc se mnou nechtěli mluvit. A to mohlo být možná mou jako přítomností, že tušili jinakost našich volebních preferencí a tím pádem mě nechtěli říkat, koho volí. Na to byli někteří opatrní, někteří o tom mluvili docela otevřeně, třeba, že volí Babiše, nebo že jim je sympatický Babiš, ale někteří to nechtěli vůbec říct, anebo hodně mluvili o tom, že je politika vůbec nezajímá. To mají pocit, že v jejich životě nic nezmění, jsou to jenom takový jako keci o ničem a jestli je něco zajímá, tak je to možná regionální politika u nich v obci. Znají starostu, účastní se nějak toho dění, ale v tom vyšším spektru to považují za špínu odtažitou od jejich života. Vzpomínají třeba na minulý režim, že se za něj měli líp a teďka po roce 89, že to s nimi jde jako z kopce. To vzpomínají a to je sociologicky dokumentováno taky, že tady ta nostalgie nějak funguje, ale není to nostalgie po totalitním režimu, ale nostalgie po tom, že tehdy jako práce umožňovala jako mít zaměstnání, znamenalo nějakou jistotu, výhledu, důstojný život, nárok na to, nebo možnost si udržet dlouhodobě bydlení, což teď takhle prostě nefunguje. Jiný typy dřív byly těch pracovních úvazků, jako úvazek plný na dobu neurčitou. A to teď oni vidí, že prostě je to jinak. Na ty odbory hodně nostalgicky vzpomínají, ale spíš na tu jejich sociální funkci taky, než na bojovnost. Samozřejmě logicky vzpomínají na to, že jezdili na levné rekreace, děcka jezdili na lyžařské zájezdy, přišel ředitel a nalil jim panáka na den žen a takovýhle různý jako nostalgie se tam objevovaly u těch starších lidí, jako 50 a víc. Zmiňovala jste to, že dělníci říkají, že by se Baťa v hrobě obracel. Mluvili o něčem konkrétním, co jim třeba vadí, co je špatně na té továrně? Ta praktická organizace práce. U této říkali, když nemůžou jet plynule v tom pracovním procesu. A tam jako jedna z těch dílen, ta největší, kde já jsem nejčastěji pracovala, je ta dílna
spodková, kterou si lze představit jako v hale takový velký železný ovál, který se točí. Na něm jsou ty boty a tam stojí okolo ti různí zaměstnanci a dělají s tou botou různé věci. A musí pracovat všichni ve stejném tempu, ale tomu předchází, že musí mít nachystané ty svršky té boty a to se často stane, že nedorazí materiál, není to včas a oni prostě nemůžou pracovat takhle plynule a samozřejmě jsou si oni taky moc dobře vědomi toho, že ten celý proces se ale proměnil, že od té masové výroby pásové a zakázek pro Sovětský svaz ve velkém objemu, jednoduché boty ve velkých kusech, se teď dělají daleko složitější boty v menších počtech a to je náročný, že se přehazují ty vzory a to, jak řekla ředitelka, než to člověk dostane do ruky, nebo ty lidi by to určitě potvrdili, tak to chvíli trvá a zdržuje to tu práci, prostě je to komplikovanější, ale to za to nejde vinit mnohdy ani to vedení, prostě ten proces té výroby se změnil, toho, co se chce teď, jak ta výroba vypadá, je jiný. Jste mi připomněla jeden dokument na Netflixu, omlouvám se, nespomenu si na název, ale je o tom, že do americké továrny přijedou čínští manažeři, dovezou si tam nějaké dělníky a teď se snaží vlastně ty americké dělníky přizpůsobit tomu čínskému modelu, snaží se, aby byli stejně pracovití a tak. A nejde to, prostě ti američtí dělníci mají se vším problém, pak do toho vstoupí ještě odbory, nechci říct problém, ale je to pro ně problematické přijmout tady tu asijskou kulturu. Tak není něco podobného v tom Baťovi, že se snažíme na českou firmu vlastně tady ty asijské postupy aplikovat? Může v tom být podobnost. Ten film jsem viděla, mně to připadá skvělý film a je tam vidět vůbec, jak proměňuje ta kultura taky místní to fungování té továrny, že tam jsou hezký scény toho, jak ti Číňani zoufají nad tím, že ty Američani jsou trochu líní, trošku pomalí, mají možná tlustý prsty nebo něco takového, prostě o nich říkají handlivýho. A pak ta odborová kultura taky je v tom fascinující, jak je jiná, že tam je spousta těch Američanů, jsou ochotní demonstrovat, bojovat, jsou aktivní, to jsem já viděla na univerzitě, taky třeba v Americe doktorandští studenti demonstrovali před univerzitou za to, že mají blbý podmínky, si vůbec u nás nedovedou něco takového představit. A stejně tak ti čínští dělníci tady v tom filmu byli ochotní odkývat to, že nikdy se nebudou v odborech organizovat, to není potřeba, to není něco, co je důležitýho. Takže ty kulturní rozdíly a jinakosti hrajou velkou roli. A proč na to narážím? Poněvadž mně přijde, že ta česká natura je víc podobná spíš té čínské než té americké, poněvadž to, že jsme tady měli ten režim, tak lidé byli zvyklí prostě sklopit ten svůj chrbát a nést to, co jim vlastně řeknou a netrpí tím trošku ti dělníci, že zase musí se sohnout a nést, řekněme, ty kapitalistické nároky. Já bych byla opatrná na, jako, na tyto generalizace. Jo, ale i když jsem si předtím na to naběhla, když jsem vám pochválila to srovnání, ale samozřejmě, že v rámci americké kultury najdeme různé kultury zase podle třídy, podle etnicity a tak a stejně tak v české kultuře, čínské kultuře, ale ta ochota smíření bych řekla, že je větší tady, ale není typická jenom pro dělnický prostředí, ale já ji vidím třeba taky sama na sobě, že se zdráhám jako být bojovná v různých situacích, protože to znamená nějaký jít z kůží na trh a je pohodlnější někdy zůstat jako tak jako nevystrkovat rohy. Mám na vás poslední otázku. Co byste si přála, aby se dál dělo s vaší knihou a s vaším výzkumem? Přála bych si, aby to lidi četli, aby jim to připadlo zajímavý, srozumitelný a aby to četli různýho typu, nejenom lidi různýho typu, nejenom sociologové. Tak je ta knížka napsaná, aby potenciálně mohla oslovit i lidi, kteří nějak se zajímají o svět kolem nás. Já moc děkuji, že jste mi odpověděla na tyto všetečné otázky, které lítaly ze všech stran na vás. To byla paní docentka Kateřina Nedbálková, která napsala knihu Tichá dřina, dělnictví a třída v továrně Baťa. Děkuji. Naschledanou.